jsme tady spolu na dobrodružné výpravě o poznávání životních možností. Je to trochu děsivé, jistě, ale nestojí to za to. Nepřežijeme, viď? Strýčku, Dane! Co je to za místo? Jsme úplně ztraceni. Kde máte matku? To není vaše matka. Snažíme se dostat na Jamajku. Cokoliv, Ťunťa to zařídí. Poslouchej, Ťunťo. Co? Jak jsi mi to řekl? Promiň, já myslel, že se jmenuješ Ťunťa. Jo, to je mý jméno, proč? Jasně, poslouchej, Ťunťo. Co? Jak jsi mi to řekl? Promiň, ale slyší všichni ostatní Ťunťa? Co je? Tady nejde o teplé kraje, ale o dobrodružství. Co se to stalo? Nevím jistě, ale máš pruž. Co to je? Kachna na pomerančích. Co je kachna na pomerančích? To jsi ty, upečená z pomeranči. Na tomhle světě máme co objevovat. A... Když přijde nebezpečí, kachna před ním neutíká. Přebít! Dokončíme tohle bláznivé, úžasné dobrodružství. Jste vážně k nakousnutí. Možná, že vás sní. Jen žertuji. Nebo ne? Běž, běž, běž! Kachna na pomeranči!